boxech Artagan a Willy Wonka, teď také Last Tribal. Naposled do boxu vstupuje i 11letý veterán Redu, sedle s velkým Jiří Chaloupkou, zástupce stáje Sokrates. Herbebová rovněž připraven, teď také vstupuje Bělka Winifred. Před boxy ještě Orneta, také Pepi Josefi a Violet Frost. Pepi Josefi sedle této série klasické vítězky Polynézie dnes absolvuje svůj debut amatérka Janatková. A teď už čekáme pouze na Ornetu, sedle s jokejem Vendou Korečkovou. Koněboxe. A start. V tomto okamžiku byl 7. závěrečný dostih dnešního odpoledne i celé letošní sezóny ulice Henryka vašeho Pika. 5. kategorie na 13 metrů startová dočná míří Bělka Winifred, dále Violet Frost na 3. pozici Artagan a 4. Redul, za ním na 5. místě je to Willy Wonka a v odstupu následuje na 6. pozici Herbebová, dále Orneta a úplně vzadu za tím Pepi Josefi a Last Tribal. Je to hodně roztažené, jednak rychlým tempem a jednak neskušeností některých aktérů, který má na konci prosté roviny dobrou zhruba 2 délky a druhého Artagana, třetí potom Violet Frost, Redul se snaží 4. místo vykrývat své manko společně s tím také Herbebová, na výši té dráhy výrazně aktuálně. Willy Wonka v kontaktě stejně jako Orneta, zatímco mimo kontakt hlavním polem jsou Last Tribal a na poslední pozici velké množství dělet ztrácející Pepi Josefi. Po bloku před cílovou rovinou Winifred dostížená Artaganem a Herbebová a takto zatáčí koní do cílové roviny. Winifred, Artagan a Herbebová a po bariéře Willy Wonka sleduje také Orneta blízko Violet Frost, vyrovnaný souboj 6-7 koní. Zatím se zdá, že má nalet Herbebová na větší své dráhy, ale Artagan bojuje a také po bariéře Willy Wonka. Artagan nebo Herbebová, Artagan nebo Herbebová, Herbebová